Zdravím, tady Zombie.cz a vítám vás u dalšího vlogu ze série vánočních vlogů. Teďka tento vlog bude o čem by mohl být? O tom, jak se mám. Mám se dobře. Ne. Vlog bude o mém natáčení her a vašem komentování. Prosím vás, pište komentáře, jak si mám stáhnout ten Fraps, abych ho nemusel kupovat, ale mohl natáčet normálně, anebo přes co mám natáčet. A prostě co bychom mohli v tomto vlogu udělat, to bude přesně toto. Moje MP3. Philips. Se šikne. Dobrý písničky. Štylové. USB. Strčím všude. Peněženka. Kožena. Víte co? Jestli to patří. Co tady máme v peněžence? Kartičku pojišťovny. Školní kartička na mlíko. Mám tady kupon do Alzy. Jo. Kdo chce, tak znáte. Doufám, že mi neopíšete kód. Trapas. Ne, v klidu. Dělejte, co chcete. Co tady máme dál? To si schovám. Můj litr peněz si schovám. Si vždycky šikne. Pak tady mám síťovku. Tu jsem já, jak jsem byl malinkatej. Co tady máme dál za drobáky? Pár penízů na sváču. Dneska jsem měl na svačinu výjimečně 2 rohlíky a 10 deka vysočiny. Jsem vychytal. Pardon. Co tady máme dál? Mobil. Hodinky. Kde je to rožínací tlačítko? Jo. Počkat. Rožínání tlačítka. Svítím. Aspoň vidíte, kolik je hodin. A teďka budeme dělat přesně tohle. Budeme hrát Mikado. Ne. Právě teď urobíme ne s Mikádem, ale s baterkou. Urobíme tu největší hovadinu, co jsem kdy udělal. Což bude nic. Musíme si vzít menší baterku. Což bude tada. A teďka uvidíte přesně tohle. Oh my god. Trochu fail. Auaj, moje koleno. Spadl jsem ze židle. A víte, co jsem tam našel? Na zemi? Párek. Ne, kecám, to jsem si vzal zadničky. A doufám, že se na moje videa podíváte.
budete si to hodně užívat jako já při natáčení, bo vůbec nevím, co tam mám dělat. Napište do komentářů, co v těch vlozích mám dělat. A čaute, odbírajte, lajkujte a pa.